No jasně, všichni se tady vybavili, tak to kamero a nešlápli to mě na ní. Ne, radši ne. Radši tak nějak těsně kolem toho displeje, ale ne po něm. Nervadný, tady to je kamery, perfektní. No jeď. Ten dojede. Ten dojede, no. Patrně. To je to závadí v kolech. Jedem. Já jedu. Jedem. A co já? No první auto, potom ty, ne? No jo. Už dojelo, no.
No už je to co? No, to je chleb. No to není žádná strana, tady ten úsek zdolat. No. Jo, jo. Okay.